Čau čau lidi invalidi, já vás vítám u dalšího videa. Toto je můj nový pozdrav, takže s ním se budeme setkávat u každého videa, kde budu já. Takže já jsem se rozhodl, že si zahraju hru Trackmania Nations Forever. Je to moc dobrá hra, já ji moc rád hraju, mě strašně baví, ale něco bych ještě řekl. Dvě trati už jsem si tady ze začátku zajel, takže se nedivte, že tady ty jsou to, ale jenom pro zkoušku, protože jsem měl chuť. A přece se nebudu kvůli jenom tady tomuto zakládnovej profil, to není nějak nutný. A já se chci pokusit zajet, co nejvíc jich budu moct. A nebo kolik toho zvládnu natočit, a já si myslím, že to dám. Na svým starým účtu mám skoro všude zlatý medaile, no uvidíme. Takže zkusíme tuhle znovu, anebo tuhle, no. Když tak já to budu dojíždět a aby vás to nenudilo, tak offscreen si zajedu nějaký ty autorský, jinak kdyby nevěděl, tak autorský jsou jakoby lepší než ty zlatý. Takže jdem na to. Načítá se nám mapa, tady máme nějaký tutoriál, jak se to hraje, což já znám, takže mě to není tak nutný. A vlak? Jo, dobře. Co si dáme? Tohle. Tak. Jde se na to. Počkej, tohle už jsem hrál. Jo, ještě jednu věc. Jsem chtěl tuto. Divný. Tak, prosím, ať se načte ta správná, co jsem chtěl. Zkusím dát žádný, jo, tohle jsem chtěl. Klik. OK. Počkej. Tak, jeden. Myslím si, že je to moc nahlas. Tak zase myslím, že to bude akorát. Radši nechci riskovat, aby mě pak nebylo slyšet. Takhle. Jo, tak nějak. Tak jo. No, to je jedno, je to. Teď jsem spustil počítač, takže to musím ještě napřed rozjezdit, abych měl lepší časy, takže se nedívejte, když budou různý časy, ale to doufám, že se mi podaří. OK, tak. To je cíl, tak co máme? 4 medaile. Co to je? No OK, tak máme 4 medaile, což je i s tou autorskou. A ty mě nezajímáš, ano, chci jinou trať. Tak. To je hrozně jak protleskají, mě už z toho fakt někdy šlehne. I když už jste vjeli do menu, tak furt leskají. Tak první mapu máme, jdem na další. Snad se mi taky, ne, bronzovou nechcete. Oho, ne, tak tohle nenávidím, tady jsem autorskou asi nedal. Tady se to musí zakakat. Hop. Opla. Hop. Really? To jako vážně? Tuhle jsem dal poprvé na autorskou. Tak to je dobré. Už máme 3 autorský nebo 2. Nepočítal jsem. A ne, ty hlíny, tu nemám rád. No, uvidíme, jak se nám povede. Ne, takhle ne. Aby jsme byli trochu rozjetější, tak spíš víc uprostřed. Tak, ne, tak to jsem už pokazil, tak to autorská rozhodně nebude na 100 000 milionů procent. No. To jsem říkal. No, zlatá mě stačí, nebo můžeme zkusit. A to chci ještě zkusit. Tak, bronzová zase, no nic nevadí. Lagy, zlatá. Ne, no lagy. Horší, vylepšit. Já chci dát autorskou prostě. To je škoda, že tam není ani autorský soupeř někde. To jenom když zajedete za tu autorskou, tak se tam objeví, jinak tam není. Opa, tak. Opa. A hopa. Ne. Sakra. No, kašlu asi na to, nebo ještě jednou zkusíme poslední pokus.
Teda prostě musím dojet do cíle, to, tak se bude počítat ten poslední pokus. Teď jsem špatně skočil, já to poznám, když se zpomalí. Ale začátek byl celkem dobrý, myslím. Jo, takhle. Ne, tak ne. Takhle, já jsem to dělal poprvé. Hop, lepší? Ne. Tak jo, ještě na to. Zkusíme se ještě tuhle a tamtou, jen tak, aby, protože jsme ho nehráli, tak... Hele, auto, 10 setím proti. He, autorská medaile. Nej! Sakra. To dám. Říkám, to dám. No nic, tak já se to jenom takhle zajedu trošku víc lemsky, tak... Trošku hodně víc lemsky asi. No tak kašlu na to. Nebo ne, já ne, nekašlu. Já to chci prostě za dobrý čas, já nemám rád blbý časy. Hop. Tak. Se neví, že jsem měla takhle, nevím, jestli to nevadí. O 10 horší než ten můj předchozí čas. Hop. Tak, 30, no. Ale i tak bychom ho porazili. Myslím. Tak, teď dáme tady tu teda. Aha, já jsem chtěl ještě tam tu. No tak to je tady po tý. Což je 41 sekund, to jako myslíš vážně? Nevím, nevím. No já tuhle mapu nenávidím, fuck. No to přesně proto nenávidím. Tady ten checkpoint vždycky narazím. No tady tohle neumím. To je blbý, že to neumím. Ah, jo, hop. A to ne. No a to zkusím. No, kašlu na to. Nebo ne. To zkusím udělat tady ten trik. To je asi horší čas. No, nepře to zajedeme a pak to zkusíme. Dobré, už jsme o 3 sekundy lepší. Tak. Tak. Ne, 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 ne. O, že by. Sakra, kolik je autorská? No, tak dáme dál. Chtěl jsem tu hlíněnou, no to je jedno. Dneska myslím, že zkusíme celou bílou, anebo půlku bílé alespoň, a pak to ukončím. A bude to super, ne? Tak, vím, že se to také nemá dělat, ale mě to prostě láká, tak to dělat. Aha, tady je ten drift. Jsem na to myslel. No, nemusí se to podat driftem, ale může. To je bronzák. Máme. Aha, tak musí. Nebo nemusí, ale to mělo fakt velcí profesy. To já zrovna nejsem, já nejsem ani trochu. To spíš vám má co. To hraje 4 roky, ale to je no. Oh yeah. Tak to je něco, to jsem vůbec nečekal, ale super. Tak, teď si dáme tu hlíněnou, super. Bronzovou to je jedno úplně, co budeme mít. Tak, jdeme na to. Budeme na to. Hop. Teď se to nejhorší. To asi už nezlepším, protože tohle je dost těžké. To není těžká mapa, co to měli. No tak prostě jsme to dojeli a to stačí. To někdy si zkusím offscreen jen tak a pak vám třeba ukážu, pokud se mi podaří všude autorská, o tom to silně pochybu. Tak, lagy, to je nerok. No, tuhle mapu nemám rád. Je strašně dlouhý. Tak
tak jo, no, tak jde se na to. Tak, první fail. Tady asi má cenu checkpointy teďka dávat, ale na ostatních mapách ne. No, nevím, checkpointy, jestli je budem dávat. Podle toho to dopadne. Ale úplně na začátku jako checkpointy teďka mačka nebudu. Ne? Proč jsem zvyklý na to, že tam žádná taková stěna blbá není? A jsem zvyklý, že to tam pak už je jenom rovný, takže už zatáčím jako by předem tam. Tady na té mapě si to musím odvyknout. No také. A dobré, tak. To se mi nepovedlo. To se mi taky nepovedlo, no nic, to nevadí. Druhé kolo ze tří. Ale bronzové je furt jedna mapa hlavní. Tak, jo. Takhle jsem to chtěl předtím připravit. Nope. Teď měl být smyk, úplně jsem zapomněl. Tak, teď se mi to určitě nepovede, to je normální. A, trochu se to povedlo, ale ne, nepovedlo. Hele, sakra, kdybys... Dvě medaile jenom, no, jo. Rychle, o půl sekundy, teda, no o půl sekundy. Tak to ne, to si zlepším, ne? Třeba tam ještě aj autorský. Jsem o něco lepší. Je, sorry, že nic nemluvím, no tak o čem bych mluvil, když jedu, že jo? Se soustředím na hru. A to myslím, že stačí, no tak budu říkat třeba. No tak jsme o 4 sekundy lepší. Než on. Nebo spíš než náš. Jo, super, máme autorku, než nás. No to je jedno. Nebudu. Než náš minulý čas, tak. Zase bronzová, ach jo, proč vždycky kliknu na bronzovou, já prostě dám internet, to je zvyklý z multiplayeru. A jinak plánuju taky udělat díly z multiplayeru, ne pouze ze singlu, takže se máte na co těšit. A sakra, se nepovedu. Tak, znovu. A jeden. Jo, kdyby někdo nevěděl, ale to určitě všichni věděl, tak tohle červený nám vypne motor, takže půjdete. Já taky zastavím a držím šipku dopředu. Jí, já nemůžu říct, čeho bronzová, ty seš tak pozadu. Hele, zatáčím a to jakoby se svítí vždycky to světlo a nic. Takže to kdyby někdo nevěděl. Tak. Zlatá, stříbrná a bronzová. Oh yeah. Všechny je porazím. Tak jo. Nice. Skok. Dva. Hop, zatáčka. Hop, přemet. No, tady se hodně hodí jeden takový bug. Já chci udělat ten bug. Nebo bug, spíš trik. Nevím, jestli je to bug. Ale je to takový pěkný skoudnutý po kole. A většina hráčů si to bere jako hack. To si zajímavé. Když se kouknete na nějaký pro lidi, nevykupuje jich miliardy, tak určitě to znáte co. Možná nic. Hele, a teď? Ale trefit se do cíle. Vidíte takový smyk? To jakoby jsem využil tady, počkej, to vystavím, že jsem držel
čepku dopředu, dozadu a do strany. A mě to dělá takové smyk. A když to uděláte ve velké rychlosti, tak přesně tohle se vám stane a někdy si hodně zlepšíte čas, takže je to dobrá věc. Doporučuji vyzkoušet. Tak. Jdem. A zatáčka. To je úplná zatáčka, pardon. Zpátil jsem se. Zatáčka neexistuje. Povedená zatáčka totiž neexistuje nikdy. Doufám, že bude nějaká driftovací. No, taky, že hrajeme na Deo, no, a ty jsou takový všechno. Tady spíš, tak, jo, to myslím, že a bude to lepší? Jo, o trošku, ne. Tak. A hop. A hop. Lepší? Neštvi mě, žádný dosáhli jste osobního rekordu a žádná medaile. To ne, tak to se změní. Možná. Možná se to změní až od skvěle, jestli tady ten pokus se mi nepovede. Tak. Hop. Nice. Nice. Možná ani žádný ten drift nebo... Offscreen. Tak, teď mě to naštvalo. Nemám rád, když mi to... Ne, tohle nenávidím. Ach jo. Tohle je zajímavá mapa, taková spíš louka. Hop. Tak. Ne. Bronzová medaile, so. Naštvaný jsem. Blbá mapa tohleto. A jako tohle udělal jak? Aha, sakra, tak, teď se mi to musí podařit, jedem. OK. Zkusím. Aleluja. OK, stříbrný nechci nikde vidět. Já nemám rád stříbrnou barvu. Já mám rád pouze zlatou barvu. A nebo autorskou. No, autorská barva. To nevím, jestli existuje, ale uvidíme. Hopla. Tak. Hezky zajedeme do stěny. Jo, ano, přesně takhle. To je nejlepší způsob, jak vyhrát. A jako jde bronzová. Až tak, jo. No, OK. My se spíš pokusíme tady to. Já to chci vokakat. Don't lagging, please. Tak ne. Nemám rád lagy. Fuj, fuj. Na trackmany se lagy nehodí. Tak. Já nevím teďka, jak je to dál. To už si nepamatuju. Jo, cíl. Proto si to nepamatuju, protože tam byl cíl. Tak. Ano, jinou. Zlatá. Stačí. Oskrnici je dodělám. Tak, jdeme na speed. Bronzová. Nice. Ty mám nejradši tu speedy. No to je normální speed asi. A ty jsem vždycky dal na auto. A vždycky jsem zajížděl úplně na setinu přesně. To je divný. Vždycky pět setin, ty jo, vždycky horší nebo lepší. No lepší, to už se mi pak nepodařilo. Je, sorry za šejca. Ach jo. Takhle to vede, jo? Takhle až. Tak už vím, jak to, jak se mi to nepovede. Je bronzová, jo? Tak jo, takže teďka to asi budu víc mluvit, protože se to není trochu nudnější, když nemluvím.
takže si jíždíme z kopce, skáčem, dopadli jsme, projeli jsme checkpoint, děláme zatáčku, rovinka, skáčem, skočili jsme, rovinka, zatáčíme, tady tohle nás zrychlilo, teďka tady takhle skočíme, tady zase skočíme a netrefíme se do cíle, ano, takže to byl dobrý film. Tak jedeme, zrychlováky start, tak zatáčka, zase skáčeme, rovinka, další zatáčka, zase rovinka, zase skáčeme, rovinka, zrychlováky zase a bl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 
pojďme tadyhle, jak to? Já chci autorskou. Ne, speedy budu dávat vždycky na autorský. To jsem si dal. No, no, tady jsem měl 16, myslím, no. 19, 16. Sakra. Jdem na to. No, jeden, takže... Radši to nebudu komentovat, protože to myslím, že není zase dvakrát dobrý. Protože mělo úplně do zesti. Takový drift. No, dneska dáme celou bílou a pak... pak to je všechno. Pak to ukončím. Tak. To jsem chtěl říct. Ne, smyk, to se vefu. Žádný dosáhli tak mého osobního rekordy. Děláte srandu, takový hezký čas a já to zkazím. Tak, jeden znovu. Jsem naštvaný. Tak, teď už se pokusím něco říct, takže jak vidíte, tak už jsem po 56. nedal autorskou. Možná autorská je o setinu to, takže to tak bývá většinou. A my jedeme. Zase zrychlováky, pak zase tady. Horší. No, kašnu na to, to si udělám offscreen. A vstoupíme do další. Už je... Jo, hraju to s kámošema a kdyby jich neexistoval, tak to nemám, super. Tak já, tak určitě nějaký, nějaký díl budeme i tvořit, já chci udělat hodně dílů, kde bude jakoby hodně věcí, no. No, nevím, hodně dílů a potom, a bude to jenom ten díl. Já nevím, já prostě jsem už takový. A pokusím se, aby to tak nebylo, takže, jde se na to. Hop. Hopla. Uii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 
Nevadí. Jo, to si pamatuju, jak jsem tohle nikdy nedával. Když jsem začínal s Trachmanem. Si vždycky vzpomenu tady ten jeden skok. To bude blbá, to bude stříbrná. Jako za tohle tu? Vážně, no nic. Já to chci na autorskou. Poslední, tak vždycky jenom budeme tři pokusy maximálně, aby vás to nenudilo, tak to bude naše pravidlo. Nope. Třetí pokus. A pak už na to kašlu.
tak. A hop. Ne. Je. To bylo těsný. Teď jsem měl... To bude blbý. Mám chuť to dávat dál, ale kašlu to, nebo snažit se to dál to. Tak, bronzová medaile. No, to zní jako kdybych řekl, že mapa se jmenuje bronzová medaile. To nic, tady další div. Ach jo. Tak, já bych to už asi ukončil. A příští díl nevím, co budu dělat. To znám, tady to procházet, to tlačítko. Možná zkusíme, co tady. To tady se... 5000? Cože? Okej, chápu. To je docela medaily, to zase zkusíme. Jo, no tak to bude ještě na dlouho. Tuhle mapu chci mít. Červená, jo, to mám rád, to je moje oblíbená mapa, jedna z oblíbených. Taky dobrý, jo, to zajímavý, no. No nic, to jedno. Tak já to ukončím, tak doufám, že vás tady to noc bavil a bude i nadále bavit. Takže my se uvidíme u dalšího videa. A tak čau. Jak byl ten můj pozdrav, já už se nepamatuju. Sakra. Tak čau.